Kos, Ašková střela pokrylí, ruka a další skvělý zákrok, ale na dorážku Ašková se dosáhl. Norové vedou 1-0. Chtěli střelnit nabídky na dorážku, všechno tam bylo, naše trojice byla hodně stísněná, podívejte se, ty střely šly z vrcholu kruhu, proti nimi nebyl nikdo. Kovář tam fantasticky zachytal, ale na tu dorážku to už nemohl stihnout. Matis Ulim měl prázdnou bránu. Ještě jednou zase výborný Kovářů dosah soupeře, ale Ulim tam byl připravený. Přesilovce pět. Hemský zastavil a teď Nedvěd a Hemský. Hemský v šanci gól! Dvojice Nedvěd Hemský. Na střel do chráničů a vznikla z toho jasná breaková situace. Dobře odchytáno Petra Nedvěda, postavil si hůl jako brankář a oba dva vystartovali rychleji než norští obránci. Dobrá přihrávka a v obětí manželů Dvořákových Ulim. Můžeme čekat nějakou kulišárnu a je to tady a je to bohužel gól, který dává Spec po Ulimbově, perfektní přihrávce. Lars hrání jel z pozice obránce. Zase se do útoku zapojil Jonas Hulos jako obránce, takže Spec z druhé vlny. Takže bránci hráči se zaměřili všichni. Časí znovu, tenkrát Krejčí, Krejčí odstřel gól! A Krejčí to dobře vystihl s tím najetím do útočného pásma přes obránce. Tvrdá rána, nádherně trefený horní růžek. To byl švih zápěstím. Dresek zase, Plekanec, Frolík, Frolík gól! Přesně to, co formace důraz, Plekanec nápad a Frolík zakončení. Třetí střídání téhle pětky je vždycky z toho bylo něco zajímavého. Michálek vybojoval puk, Plekanec jenom posunul Frolíka a Haugen tady udělal možná první chybu v zápase. Nepokryl si ten prostor mezi svými betony. Michal Frolík sám si nebyl vůbec jistý, že ten puk projde do brány. A český tým od modré čáry, Ulos a je to gól. Ulos vyrovnává na 3-3. Naše obrana neskakovali jeden za druhého, byl to takový zmatek, už to vypadalo, že vyhodíme ten puk ze třetiny a najednou čtyři hráči před brankou, nikdo u Holose, ten dostal krásnou nabídku. Norové úplně naznačení, teď přijde, teď. Rameny. V tom zakončení Skédr nic zásadně nevymýšlí. Tam místo nebylo. Jeho pole. Puk se mu na chvíli tam tempa, ale už byl strašný. Řekl jich polosedu. Podivenou zákroku Kovář dvakrát zareagoval. Musel tu resen mířit pod horní tyčku. Tam bude Krejčí jako pravák střílet. Dva, ale i ten bod navíc může být moc důležitý v útoku. A další výborný Kovářův zákrok při tom poslední. Nájezd rozhodl Aleš Hemský.